Tady určitě bude. Kámo, on je Rock for People, klasickýho někdo prostě někdo ho snajpne. Zasraní paparazzi. Čum, jistě, totálně bělý, úplně největší albín, fakt jako ta nezdravá bílá barva, co vždycky vidím, když je tady u mě nebo na party. A pak prostě ruce, ty vole, do tý ručníkový barvy. To je jako, to je top, ty vole. Ty vole, to je moc. Tohle je mým materiál, tohle jako, tohle z toho je na rakovinu kůže normálně, to je to. To není ze sluníčka, to je z toho pure uncut roku, co hráli Green Day. Tohle s váma udělá jeden 60-minutový set Green Day po jejich posledním albu.